Ahoj v mé kuchyni. Harmonikářka a písničkářka. A v noci divný sen. A chci natočit své dveří a CD. Běžela les. Jeden tanec. Prostě jsem v jednom kole. Jelena se skočil z oblohy, měl zlaté. Název toho CDčka je dvojazyčný. Protože já jsem také dvojazyčná. Žiju tady v Praze. Ale pocházím z Těšínského Slezska, z Třince. A mým rodným jazykem je to těšínské nářečí po našemu. Jak jo jdím přes pole, vlasy moje v stodole, a v stodole janíček. Já zpívám své písně polsky, česky, pak v tom nářečí těšínském a také slovensky. Na tom CDčku budou hrát mý spoluhráči a to je Barbora Baronová, skvělá houslistka, Michaela Kalašová, ta bude hrát na klarinet a Ivan Vohrná zaspívá alitvotně. A pak tam jsou hosté, úplně úžasní. Je ta Dorotka Bárová, violončelo, Libor Hežman, kontrabas, Kuba Šmí, trubka a Filip Rydlo, alikvotní zpěvák. Celé CDčko zabalí do obálky a udělá buklet Helenka Čubová. Tak se moc těším, že to snad dopadne a že nás podpoříte.